Nazdar v životě, jsme stále měli cigáme tady takzvanou Challenge Oslano. Vy teda, roky nevydrž, uděláme dvě družstva. A tenhle ten chlapák vypadá asi tady nejzdatnější, který se jmenuje... Petr. Roky ne v klidu. Petros. A druhý asi nejzdatnější seš... Tomino. Tomino. Takže si budete vybírat na střídačku, ať to je prostě kočanda, kočanda, chlapák, chlapák i samozřejmě z našich herců. Tak, Mildo, co tam děláš? Štije a štije. Tak. Moment, Rokina v klidu, když tak ho půst, Rokina. Puzo, ať běží. Takže, koho si vybereš, můžeš samozřejmě z herců, když začneš kočandou, ty to zase vyremizuješ kočandou, nebo... Tak, Rokina, běž si. Blondýnku. Blondýnku? Kterou blondýnku? Edíka! Bývalou kulturistku, takže ty jsi vybral chytře. Jinak, jak dlouho, prosím tě, cvičíš? Necvičím. Tak, střih, jak dlouho cvičíš? Necvičím. Střih, jak dlouho cvičíš? Pár pátků. Tak, takže nechtěl prozradit. Tak, koho si vezmeš ty? Kristinku. Kristinku, tak, jedeme na dalšího. Samozřejmě nebudeme zapomínat tamhle toho, to je oficiální člověk, to není Pavol. On se teda... se plužek lemra. Tak, on se rozcvičuje. Takže, jinak nám začíná trošku kapat, nevadí. Takže, koho, další, sorry. Tak, Vikingos, pojď do týmu. Do týmu. Výborně, výborně jsi vybral. Tak, bomba, bomba. Tak, koho ty? Druhou Kristinku. Double Kristinka. Tak, kdo nám ještě zbývá? Kdo nám ještě zbývá? Monča se schovává. Yeah. Tak, děkujeme. Koho? Nikča. Tak, Nikču. Ne, Nikča, Nikča správně. Tak počkej, ještě nám vychází. Jo, a tady? Monča. Monča, takže půjdeme na to. Mončo, jdeš tady do toho týmu. Tak, čem? Co? Pavouka. Je, a počkej, Pavouka, takže musíme ještě Pavouka, kdo bude ještě se zúčastňovat? Ty ještě půjdeš, viď? Ne, tam kolega. Pojď kolego, pojď kolego. Takže kdo bude, počkej, to je blbý, ale ne, kdo bude chtít Pavouka? Tak počkej, nějakou slečnu ještě k Pavoukovi. Můžeme taky dalšího kluka silnější, že? No, tak počkej, kdo chce Pavouka? Tak my se tam. Pavouka si vezmeme? Tak počkej, a vy máte, to ne, to je nefér, nějakou, máte nějakou ženu ještě? Tak, nechcete zúčastnit challenge, slečno, pojďte. Tady se bude předovat lanem, taková stranda. Tak pojďte. Tak, aby jsme vyrovnali, víš co, zase, aby se to vyrovnalo. Takovýhle chlapák nemůže jít jako, víš co, víš to. Ne, pojď, takže. Takže ty seš, jméno? Verča. Ahoj, Verčo. Takže přijdeš tomu jako slepák houslím a jdeš do challenge. Takže bude to lano challenge, zákonový, Pavouk je zde. Takže půjdeme do vody. Jak jsem tam byl. Teď už se budeš přetahovat, takzvaně lanem. Tak, Rokine, ty si běž nějak stranou. Tak chlapáci, teď budeme dělat challenge, takzvaná přetahovaná lanem. Kdo to bude odstartovávat? Můžeme třeba maminku, aby to odstartovala? Tak, výborně, maminka to bude odstartovat. Vítězka permice, kdy víme teda, že bude také cvičit vynikajícně. Tak, budeš, musíš teda do vody. Musím do vody. Musíme jít teda všichni do vody. Jinak opakuju, začínáme nám pršinkovat. Takže se rozmístíme. Rokine v klidu. Rokine v klidu. V klidu, Rokine. Rokine v klidu. V klidu. Tak, ať jsme na půlku. Rokine v klidu. V klidu. Tak, běž si na... Počkej, na jakou straně seš ty? Ne, ty už se nezúčastňuješ. Tady, Milda. My jsme místo Mildy tady vzali slečnu. Mildo, pojď sem. Na jaké straně, Milda? Tady u nás, ne? Mildo, běž tam. Mildo. Tam běž. Tak, takzvaně mokré kraťásky. Tak, počkej, máme to spočítané? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, starterka, doprostřed, starterka. Na tři. Ne, na tři, na raz, dva, tři, jebej. Takže startujeme, mamina. Raz, dva, tři, teď. Jdeme, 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 jedeme, jedeme. Jedeme, mládeži. Tady to je všechno, tady to je všechno, to vyrovnaný, je to masakr, roky ne v klidu, je to masakr, nikdo se nechce vzdát, to je neuvěřitelné, všichni jenom z plných sil, roky samozřejmě pozbuzuje, to vedle to nejde, ani na jednu stranu, ani na druhou, tak a zákonový Pavouk hodil takzvané pavoučí záda, ale ještě to není uzavřené. Ještě nejsou všichni položení ve vodě. Takže je to neuvěřitelné. Ale furt to máme relativně. Tak Takže počkej. Tak, je tady na nože. Takže teď vůbec nevím, kdo vyhrál. Roky ve klidu. Takže lidi.
Kdo vyhrál? To je remíza. To je oficiální remíza? Jo, a ty jsi to jel ze všech sil. Teda ty jsi tomu dával, ne 100%, ale 100%. Takže kdo vyhrál, bude dobrá. Tak počkej, zeptáme se rozhodčí, roky jdete už, klidu. Tak, ty, kdo vyhrál, víme, kdo vůbec vyhrál, jaké družstvo se ponořilo. Pravé družstvo. Pravé z jaké strany? Z mé strany. Takže tam to vlastně se ponořilo do vody, ale zatáhli je. To znamená, že vyhrálo pravé družstvo ve složení, kdo byl na této straně. Pavoučí muž, Spider-Man, Van Damme, Vikingos, Eddie, Nikča, a to je všechno? Jo, takže si půjdeme klasický pro ceny. Vy jste poraženi. Bylo to tady řečeno z úst rozhodčí. Co si o tom klasicky myslíte? Že je mi to fuk, hlavně, že jsem se spočila ve hodě. Že jo, ale tak to má být. Hlavně jde o prdel. Nejde o nějakou vyloženě soutěž výkony, ale jde o prdel. A to se povedlo, myslím si, že vás to i bavilo. Takže půjdeme předávat ceny. Můžeme poprosit tady krásnou maminku. Maminka, nebudu se... To je blbý, aby se to asi, jestli jsi svobodná nebo volná. Nebo svobodná nebo volná, to je blbý, že jo? Tak jsi co? Ani volná, ani svobodná. Takže jakože jsi takhle, jakože jsi k mání, takhle to se dá říct. Ne, nejsem k mání. Ne, takže jsi zadaná. Já jsem nemohl najít to slovo. Zadaná, ano. Zadaná, ale jinak půjdeme teda, jedeme to bez střihu, předáme ceny, nevím ještě jakou uděláme challenge, možná asi poslední, protože začíná velice kazit to počasí, což je nevídané a nepřijde nám, jak je to možné, že se kazí počasí? Tak. Je léto. Já můžu říct, že teda ty také předpovídáš počasí, můžeš se předpovědět ještě na zítra počasí, jaké bude? Boušky. Také. Takže jsme to stihli za 5:12. Takže budeme předávat ceny, půjdeme do cen, takže ono tady můžeš nechat. Tak samozřejmě každý dostane plagato za účast, ale máme tady ceny, takže družstvo vítězné, můžeme poprosit krásnou maminku, která bohužel je zadaná. Takže kdo je tady z cen, nebo z cen, z účastníků vítězů, nějaká hrozně zvu. To je hrozný. Řekni si, ty demente neřvi. Proč já tak zvu? Aby to všichni slyšeli. Abyste to lépe slyšeli. Takže kdo je tady z vítězů? Namakanec? Vikingos? Raz, dva, tři? Kdo ještě? Blondka a pavoučí muž? Tak hele, my tady máme nějaké psychověci. Já si myslím, že asi hercům dáme ne psychověci. Tak, měl by zájem, podívej se tam do té igelitky. Je tam triko, nátělník, kraťasy. Jestli máš, buď to triko nebo nátělník, že to klidně otevři. Tak, ona by to tam měla pak předávat jako oficiální tady. Takže vyber si, ale nevím, jestli člověče, bude to Mčičko, ale bude asi na tělo, budeš to mít jako narvaný, naprasovaný, budeš to mít vyrýsovaný ty těla, to tělo, jinak teda, jste si nějaký promovat, jsi volný nebo zadaný? Takže neřekneme. Takže tělotičko, takže musíš si ho přichovat vždycky, takže předáme. I pusinku oficiální trošičku na, tak, a oficiálně si musíš teda vzít na sebe. Já teda mám také Mko, kolik vážíš tak kilo? 84,5. No, ale vypadáš navíc. Ty máš takový nabitý vršek, jak je to možné? Já si myslím, že by mohlo sedět. By bylo takový jako víš co? Narvaný. A bude cvičit ještě dalších 5 měsíců. No jo, ono tady máš mokré tělo. Dobrý, tak, já myslím, že vynikajícně. Co si o tom myslíš? Super. Tak, to je záda. Tak, ale kupujte to. Tak, vlastně už tady byli, kterou už byli jenom herci. Tak. Chceš něco z psychopatického oblečení? Tričko a nebo kraťasy. A rychle, než to tady všechno zmokne. Jo, oni jsou teda zrovna, člověče, i trošičku jako řekl bych dámské. Protože zrovna jsou takový, podívej se na ně, je to takový styl, že to bylo původně udělané pro ženy. Takže to je takový jakoby dámské. Jo, takže vynikají sně. Tak, a pak už jsou teda herci, kde jsou herci? A mě utekla normálně mamina mě utekla. Tak. Vikingos! A vyber si z toho něco, podívej, jestli si z toho vyberte, rychle, když bude... Co honem? Milane, ty taky tam byl, vybírej! Vybírej! Je tam víno, Jack Daniels, tam je tam rum. Jacka si vem. Jo, Vikingos teda jde do... Jacka! Ne, energie, jo, Jacka! Vyhráli jsme ho, no. Tak počkej, jo, tady je souboj od Jacka! Tak si k tomu ještě vem třeba, chceš rumíka? Tak! Dáš kamarádu. Tak, a ještě tady máme, počkej, kdo prohrál? Prodělečné družstvo. Mám tam jedno Mčičko, cena útěchy, psychopatické. Jedno Mčičko, psychopatické. No, vezmu holkám tričko. A je to psychopatické, takže asi pro psychouše. Takže tady máš jedno
Máš zapalovat. Všetovku nemáš, co? Všetovku bohužel už vyhráli děti. Máš zapalovat. Nekouřím kému, takže bohužel. Tak, mám tady ještě třeba, kdybyste chtěli aspoň na cestu ode mě káves jednu. Dali byste se ode mě psychopatickou káves. Ale piju. Cena útěchy, káves. Takže dáme psychopatickou káves. Cena útěchy na závěros. Takže až ji budeš pít, tak samozřejmě si myslí, že piješ psychopatickou káves. Děkuju. Takže, mějte se, přeju vám pěknou, krásnou cestu do Olomouce, pozdravujte v Olomouce, pozdravujte olomoucké sirečky. Tak, ty pozdravuješ koho? Tak, ty seš vlastně... Já zdar kámo, můžeme říct, já ti chci pozdravit. Čau. Ty jsi hrál v tom seriálu Dallas. A já jsem hrál v Dallasu. Dallasu si hrál, ne? Já kupu fotbal za Spartu, jestli to chceš vědět. Za Spartu kopeš. Ale za Junoriku jenom. Ale. Tak. Výborně, tak počkej, nic já potřebuji ještě se rozloučit, a to jako co jsi natáčel, to je jedno. Co bys si představoval? Já ne, nějakou děvku třeba. Tak počkej, tak hele, kterou si chytneš je tvoje? Máš to povolené, já jsem ti udělal povolení, 007. Takže, líbilo se vám to, namočili jste se trošku, co ty, dobrý? Bicáky najetý? Tak hele, ještě budeme konzumovat, uvidíme jak to tady bude, každopádně opakuju, počasí se nám velice zkazilo a na závěr, řekne Vandamos, můžeš třeba ukázat tu roznožku nebo tu kubačku, jak děláš vždycky, víš co to, karate a tiger prostě, hoď tam jednu pro panoušky. Takže co? Raz, dva, tři! Jednej! Klasicky. Tak a máme tady bonus, ty jsi taky na záchod, ty vypadáš jako ten Goldberg. Ale ještě, cvičím po 10 let díl než ty, kamaráde. Ty jsi Goldberg, ale... znáš Goldberga? Wrestlingový prostě za... Pornohrec, ne, to máš zimo. Jo, je to mezi. Tak, a vlastně tak. Tvůj syn, Tak. Chceš si někoho pozdravit? To je přítel. No, chci pozdravit všechny kamarády, mamku. No. A... Tak se pracuješ, jo? No. To asi všechno. Tak. Celou rodinu. Ty jsi tady teda přines, ještě máš tady takzvaný krabicáček, který jsi tady hodil takzvaně do placu. Přesně tak. Do placu. Jsme přinesli pro tý herce. Tak. Chceme říct, děkujeme za tý krásný videa. Bavíš nás, kamaráde. Výborně, pojď ještě. A ať je to dos. Klasicky, a co? Jebe! Tak a máme tady chlapáka, který vlastně dal do ceny ty cvičící body, pak jste dal cíga a ty si ani neviděl. Takže se podívej, podíváš samozřejmě, takže se dozvíš, kdo vyhrál. Chceš někoho ještě pozdravit na závěr? Tyráky a kamionáky. Stavěla Tyráky a Standu Petříčka. Zdar. Boli Staňo Zaječí, co každou rozječí. Ale může se zeptat třeba, když ty jedeš Tyrákem, tak jsou na těch parkovištích takový lehké ženy. Hele. Bereš si všechny do kabinky nebo jenom ty moci vybíráš? Ale si vybrát. Vybíráš si? Vybíráš základní pravidlo je nebrat první, která ti přiběhne. Tak, ty pak si třeba jako smlouváš ty ceny, nebo to je daný? Dá si to smlouvat? To už dá. Kolik je třeba taková cena za kompletku? Ale... Ty jsi odborník, budeme říct. No. Kolik je? Nechci tady dělat zbytečný ty. Reklamy. Tak, ty jsi ženatý? Byl jsi. No, takže byl jsi. Takže ještě jedno, co chceš říct? Toho neskliká, no, vypromovat ten kanál. Tak pojď, ještě se vypromuje na závěr. Takže máme tady závěr vypromování kanalose, předpokládám YouTube channelu. Ondra Nesquik. Ondra Nesquik, který natáčí, co? Ale je to kanál The Nesquik. The Nesquik. Jsou to bezdomovci z Lenska, jak se na to podívej, tady je ten odběr. On má 10 odběr. Tak, jsou to další herci, takže uvidíte, jestli jsou lepší nebo jsou horší, anebo co. To je tak na stejno. Těbejte. Taky jebou. Málo když to stojí, no. Tak.